Máme si problém,
prostě nehrajte to volně. Já kopu do toho. To není žádný forma. Na druhou kolonu. Ah.
Tá, tudo aí, calma, tá aqui, né? Daí onde projde se tam? Ah, nevidíte, tam. Ano. Kámo, tam není vidět ani ten míček, vole. Projdi tam. Počkej.
jak já tam do toho mátím. Nevadí, nevadí, nevadí.